Stop epilepsii. Zelenou lidem s epilepsií. Vážení posluchači, vítám vás u dalšího dílu seriálu, který je věnován pacientům s epilepsií. Vítám opět ve studiu docenta Pavla Krška z Centru pro epilepsii v Praze Motole. Dobrý den, děkuji za pozvání. A navážeme na naše předchozí povídání o tom, jak zahajovat léčbu a jak se vyvarovat chyb v léčbě epileptických onemocnění u dětí tedy. Možná, že jsme ještě neřekli některé důležité věci a že by je stálo za to teďka zmínit. Ano, ještě nás napadlo to, že je vhodné vědět, že to zahajování léčby je ovlivněné povahou těch jednotlivých léků a opravdu by tu léčbu měl vést odborník, který ví, jakým způsobem který z těch léků nasadit. Některá ta antiepileptika je možná nasadit naráz, rychle jít do vysokých nebo léčebných dávek. Některá jiná jsou to léky, které jsou třeba z dlouhodobého pohledu snášené velmi dobře, ale je potřeba je nasazovat velmi, velmi pomalu, aby se zamezilo některým nežádoucím účinkům, které by mohly třeba ten lék zbytečně vyřadit z spektra těch léků, které jsou účinné. Já myslím, že můžeme zmínit generické názvy těch léků, jako je karbamazepín, lamotrigín. Lamotrigín je typický lék, který se dává velmi pomalu. A to znamená začít pomaličku a pomalu zvyšovat a být trpělivý, jak tedy lékař, tak pacient by, a hlavně rodiče, měli mít trpělivost s tím, že to trvá, to titrování toho léku poměrně dlouho. Nicméně to asi není jediná chyba, protože ještě je tam otázka, to jsme říkali na začátku, toho rozpoznání správného léku pro ten který typ epilepsie. Můžou antiepileptika někdy zhoršovat epilepsii? Můžou. Je to potřeba taky asi zdůraznit. Jsou některé léky, které, když se nasadí v jiných oblastech medicíny, tak buď to pomohou, nebo neuškodí, ale pokud je o antiepileptika, je to možná něco třeba jako antiaritmik, tak v případě špatné volby antiepileptika se můžeme setkat i s tím, že se onemocnění zhorší. Nemá tu asi smysl uvádět úplně konkrétní příklady, to bychom šli do velkých detailů, ale každopádně v případě, že by se něco takového komukoli z pacientů při nasazení nového léku stalo, že by se zdálo, že to onemocnění je spíše horší než lepší, je potřeba i hned kontaktovat lékaře, který tu léčbu zahájil, a ten by měl z toho vyvodit patřičné důsledky. Teď předpokládejme, že lékař neudělal žádnou chybu, že nasadil správný lék na ten, který typ epilepsie, velmi obezřetně. Nicméně ta epilepsie se nedá zastavit. Proč a co s tím dál? Asi už tady zaznělo, že zhruba čtvrtina až třetina případů epilepsie bohužel je takzvaná nezvladatelná farmakorezistentní epilepsie. Tady, ačkoliv dáváme naprosto správně léky ve správných dávkách, to onemocnění jednoduše nezabere na tu podávanou léčbu. Těch příčin farmakorezistentní epilepsie je spousta. U dětí je možné zmínit třeba vážné poškození mozku při porodu, případy třeba dětské mozkové obrny, některá třeba metabolická onemocnění, a potom z těch onemocnění, které postihují část mozku a jsou potenciálně léčitelná chirurgicky, jsou to třeba vrozené vývojové vady mozku, takzvané kortikální malformace, poruchy vývoje mozkové kůry, nebo třeba benigní nezhoubné mozkové nádory, případně nějaká cévní onemocnění. Tady se jedná o problematiku, která jednoznačně už patří do spektra onemocnění, kterými by se mělo zabývat specializované epileptologické nebo epileptochirurgické centrum. Povídáme si o dětech, to znamená, můžeme možná zmínit, že v Praze je to například Centrum pro epilepsii v Krči, v Motole, potom centrum v Brně a vlastně i v Ostravě, že jo, to jsou pracoviště, kde jsou schopní provádět specializovaná předoperační vyšetření, i když Ostrava není centrum pro epilepsii, ale video EEG a zobrazení mozku provádějí. Co to video EEG a zobrazení mozku vlastně pro ty malý pacienty představuje?
Jsou to takové základní vyšetřovací testy, které umožní zjistit příčinu epilepsie a zvolit správnou léčbu. Video EEG znamená, že dítě je hospitalizované, že je mu kontinuálně trvale po dobu třeba hodin až dnů snímaná aktivita mozku a současně vidíme na videokameře, co se děje. Je to vyšetření důležité k zachycení epileptických záchvatů, kdy současně vidíme ty klinické projevy, co se s dítětem při záchvatu děje a současně vidíme, co se děje na úrovni mozkové kůry. No a zobrazení mozku, ať už je to magnetická rezonance nebo jiná zobrazovací vyšetření, to bychom asi spíš nechali na příští díl, tak nám vlastně umožní ukázat, co je tam za příčinu téhleté abnormální epileptické aktivity. Dobře, děkuji. Tak v příštím díle se budeme věnovat zobrazování mozku a já děkuji Pavlovi za rozhovor a posluchačům za pozornost. Naschledanou. Naschledanou. Tento pořad vznikl za laskavé podpory Ministerstva zdravotnictví České republiky v rámci plnění programu vyrovnávání příležitostí pro občany se zdravotním postižením.